27. října krátce popolední vydala meziříčská radnice varování o znečištění řeky Bečvy z důvodu úniku neznámé látky do vodního koryta. My jsme na základě podnětu od velitele zásahu, což je hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, provedli hlášení v místním rozhlase. Následně jsme vydali tiskovou zprávu a informaci na Facebooku, která informovala o tom, že z výústě tady pod Jiřinským mostem, která vede z areálu bývalé Rožnovské Tesly, vytekla opět nějaká neznámá látka a na vodní hladině Bečvy se tvoří taková pěnová skvrna. Kromě občanů byly informovány příslušné orgány a média. To znamená policie, hasiči, Česká inspekce životního prostředí a v neposlední řadě také Povodí Moravy, tak jsme tyto informace poskytli všem médiím, které dneska teda opravdu se tady vystřídali v hojném počtu. Důležitá pro mě informace od rybářů, kteří začali ihned monitorovat stav řeky Bečvy v podstatě od mostu na Juřince až po Hustopeče, a ta zpráva zní, že nezaznamenali žádný úhyn ryb. Takže je velký předpoklad, že se jedná o látku, která není jedovatá, ale není pochyb o tom, že Bečvě nemá co dělat. Hasičský záchranný sbor Zlínského kraje, konkrétně stanice Valašské Mezříčí, vyjížděla dnes ve 12 hodin 15 minut zhruba k zásahu na odběr vzorků v místě katastru Juřinka. Celkem jsme odebrali 3 vzorky, a to 2 vzorky odebrala výjezdová jednotka a jeden vzorek potom následně ještě odebrala chemická laboratoř hasičského záchranného sboru z Frenštátu pod Radhoštěm, která si přímo tyto vzorky pak odvezla k prozkoumání a k provedení podrobného rozboru. Žádné norné stěny jsme nestavili, pouze jsme provedli na žádost policie a odboru životního prostředí odběr předmětných vzorků. Na místo se v zápěti dostavil rovněž hospodář Meziříčského rybářského svazu Tomáš Krutil. Vzal jsem si vzorek pro vzdělání nějaké zhodnocení. No, dle mého soudu to spíš vypadá na nějaké biologické znečištění. Připomeňme, že 20. září unikl do Bečvy na stejném úseku jedovatý kyanid. Viníka havárie, při které se otrávilo na 40 tun ryb, se doposud nepodařilo vypátrat. Já se snažím kontaktovat policii České republiky v podstatě každý týden a páčím z nich nějaké informace, a to buď od pana plukovníka Pajdly, anebo minulý týden od nadporučíka Richteckého, který je šéfem kriminálky, která má tento případ na starosti. V podstatě v obou dvou případech nedostávám informace zatím žádné, s tím, že probíhá vyšetřování a nemohou žádné informace poskytnout. Pan nadporučík Richtecký mě ubezpečil, že dělají všechno pro to, aby dopadli viníka, aby ho označili a aby vyšetřování zdárně dovedli do konce. A já se přiznám, že nemám důvod nevěřit policii, že se taky stane. Trend je zatím stále nepříznivý. V některých dnech minulého týdne přibylo až 1500 nových případů. Virus se masivně šíří mezi seniory. V nemocnicích se léčí přes 560 lidí. Téměř stovka vyžaduje intenzivní péči. Lůžkové kapacity jsou naplněny z 80%. Nemocnice proto vytvářejí nové prostory pro tyto pacienty tím, že omezují neakutní výkony. Největší problém, který je dneska ten, že máme celou řadu seniorů, kteří jsou, řekněme, v situaci, že nepotřebují nemocniční péči, nicméně jsou odmítáni, aby byli vzati zpět do svých domovů seniorů, případně do svých ke svým rodinám. Podle hejtmana ale mají domovy seniorů povinnost postarat se o své klienty, kteří už nepotřebují urgentní zdravotní péči. Domovy by pro ně proto měly mít své covidové zóny. Samozřejmě chápeme, že jsou domovy, které nemají tyto možnosti, proto vlastně připravujeme i vlastní kapacity. Bude 35 lůžek v Bílovci otevřeno pro tyto účely. Pacienti z Bílovce, kteří jsou negativní, budou převezeni do Orlové, Klimkovic a případně potom také
do hrabině. Pro pacienty s koronavirem se plánuje i 30 lůžek v lázních Klimkovice. Polní nemocnice v kraji zatím není potřeba. Je pro ní ale vytipována hala na ostravském výstavišti. Posilují se testovací kapacity. Tento týden přibyla 3 mobilní odběrová stanoviště a připravují se také další 4 mobilní týmy. Veškerý problém, který máme, proč nemůžeme otevřít další odběrová místa, protože se mi na to lidé ptají, je to, že nám chybí personál. Je to prostě dáno tím, že dneska máme z hlediska nakažených zdravotníků možná už i 10% lidí, kteří nemohou pomáhat s touto oblastí, takže to je skutečně velký problém. Do práce v terénu se už v Moravskoslezském kraji zapojilo přes 70 mediků. Díky zhoršující se epidemiologické situaci město Ústí nad Orlicí ve spolupráci s místním oblastním spolkem Českého červeného kříže od 30. září znovu spustilo nákupy pro osoby v karanténě. Obdobně jako v jarních měsících se tak rozhodli pomoci zejména osamělým lidem v karanténě, kteří jsou odkázáni na pomoc ostatních. Probíhá to tak, že osoba v karanténě kontaktuje přes telefon pracovníka městského úřadu odboru sociálních služeb. Tam si zadá nákup. Objednávky se přijímají v pracovní dny od 8 do 10 hodin. Mléko chcete ve flašce nebo v krabici, trvanlivé nebo čerstvé? Trvanlivé, tak 3. Polotučné. Lidé nejčastěji objednávají základní potraviny, jako je pečivo, ovoce, masné výrobky, sýry nebo jogurty. Během týdne to jsou nákupy v řádech jednotkách. 7 až 10 nákupů za týden. Následně se požadavek elektronicky odešle do prodejny, kde se vše připraví. Náš pracovník zajede pro ten nákup, vyzvedne ho zabalený, připravený v tašce, předá ho klientovi za dveře, tak aby v podstatě nedošli k žádnému kontaktu. Prozvoní ho mobilním telefonem nebo zazvoní na zvonek. Nákupy se rozváží odpoledne mezi 14. a 18. hodinou. A následně my vystavujeme klientovi fakturu tak, aby nedošlo do opravy k žádnému kontaktu mezi pracovníkem a tím klientem, který může být potenciálně nakažený nějakou infekční nemocí. Tuto službu mohou využít zejména osamělé osoby v karanténě. Nákupy jsou poskytovány pro lidi, kteří bydlí na území města Ústí nad Orlicí. To platí i pro městské části. Bližší informace včetně telefonního čísla určeného pro objednávku nákupů najdete na webových stránkách města Ústí nad Orlicí. V těchto dnech se kandidáti na nové radní kraje seznamují s agendami jednotlivých rezortů. V současné situaci, kdy koronavirus sráží republiku na kolena, je pak převzetí některých rezortů obzvláště složité. Například se sociální oblastí se tak budoucí radní, kterým by měl být stávající starosta města Slaný Martin Hrabánek, musí seznámit se značným předstihem. Spolupracujeme na řadě agend, snažíme se společně předat si úřad a samozřejmě prioritou dnešní doby nad všechny jiné je situace, která se týká covidu a bezpečnosti jak klientů, tak i samozřejmě pracovníků. Na prioritách je shoda také se stávajícím vedením sociální oblasti. Největší nutností je zajistit dostatečnou bezpečnost a dále také zajistit potřebná místa. V nemocnicích bude-li to potřeba. My potřebujeme, abychom udrželi zaměstnance, aby ty zaměstnanci měli dostatek ochranných pomůcek, aby bylo testování tak, abychom rozdělili ty pozitivní klienty od těch negativních, abychom měli hodně kapacit v nemocnicích, když se ty klienti zhorší, abychom je měli kam převést. Prioritou pro nové vedení rezortu pak bude kromě zajištění dostatečného množství hygienických pomůcek, hlavně zvýšení dostupnosti služeb. Co je v kraji potřeba, by měl přiblížit chystaný audit. My chceme udělat takový, nazval bych to audit všech veškerých služeb, abychom zjistili, kolik se nám jich nedostává. Samozřejmě snahou je udržet klienty co nejvíce v domácím prostředí. Proto je podle budoucího vedení na místě rozšíření dostupnosti terénních služeb, kterých je podle něj stále nedostatek. Tento bod je proto také obsažen v programovém prohlášení nastupující rady Středočeského kraje. Jan Varga, Televize Praha. Město Cheb v říjnu obnovilo bezplatnou dodávku balíčků se základními potravinami osamělé žijícím občanům ve věku nad 75 let. Smyslem je ochránit seniory jako jednu z nejrizikovějších skupin před možnou nákazou koronavirem v obchodech a v nákupních centrech. Balíčky rozváží v současné době 4 dvoučlenné posádky. Kromě základních potravin dostanou seniori také křížovky a také ujištění, že v případě potřeby mají ihned kontaktovat pracovníky úřadu. Já se na něj vždycky těším. My se taky těšíme. To je hezký.
Hvězdičky nahoře, tady. Tak, super, takhle balíček, bude prostě těší. Děkuju, naschledanou. Mějte se hezky a zase v úterý. Úterý se na vás moc těší. Mějte se hezky, naschledanou. Zájemci mohou kontaktovat městskou organizaci Správa zdravotních a sociálních služeb, která rozvoz zajišťuje, na telefonním čísle 777 455 519 ve všední dny mezi 8 a 14 hodinou. Samotný rozvoz balíčků probíhá v úterý a v pátek. V době koronavirové krize letos na jaře dodalo město zcela zdarma chebským občanům ve věku nad 75 let celkem 1857 balíčků v hodnotě přes 200 000 korun. Službu využilo více než 180 starších občanů. Tady poprosím podpis. Děkuji. Takhle balíček, je to trošku těžší dneska. A křížovka. A jak se jinak máte? Jak se jinak máte? Dobře. Zvládáte? Péče o hospitalizované dětské pacienty ve Zlínském kraji se postupně koncentruje do krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Dětská oddělení v nemocnicích jsou totiž v době pandemie koronaviru poloprázdná. Zatím zde koncentrujeme děti, kromě těch zlínských, také děti z Uherského Hradiště. Zdejší oddělení je přijímá a také se o ně stará. Tím pádem v Uherském Hradišti se uvolnily další prostory, a nejenom prostory, ale také personál pro zvládání situace, která souvisí s onemocněním COVID-19. Od úterý 20. října jsou tedy děti z okresu Uherské Hradiště, které mají být přijaty k hospitalizaci, směřovány na dětské oddělení Zlínské nemocnice, které je v kraji největší. Na Vsetínské a Kroměřížské dětské oddělení zatím pacienty přijímají. Je jasné, že pro rodiče dětí, které byly hospitalizované v Uherském Hradišti, to není snadná situace. Děti se přesouvají dále od jejich bydliště, musí za nimi dojíždět, přichází do nového prostředí. Nicméně můžeme říci, že rodiče jsou chápaví, ví, že jde o krok, který má pomoci za současné velmi komplikované situace. Ve Vsetínské nemocnici mají oddělení pro dětské pacienty z 20 lůžky, v Kroměříži z 19. Krajská nemocnice má kapacitu 35 lůžek, včetně jednotky intenzivní péče. Momentálně tam leží 12 dětí. Máme i covid pozitivní děti, tyto pacienti přísně izolujeme, máme izolační pokoje, izolační boxy. Personálně v podstatě služby posílené nejsou, protože i personál prochází covidovou nákazou a máme pozitivní sestry, takže začínáme s personálem bojovat, ale nějak to uděláme. Proto všechny nemocnice aktuálně hledají dobrovolníky a brigádníky, ať už se jedná o vystudované zdravotníky, kteří ve zdravotnictví nepracují, nebo studenty.